Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Takže čusky lidé, asi vítám u mého dalšího videa. Je to už druhý díl na hru Fishing Plan. Já jsem teďka stlumil hudbu, doufám, že to bude dobrý. Jsem na mapě, kliknul tady, jsem do toho, dojel a půjdeme rybařit. Já uvidím, jak mi to půjde. Tohle bude taková jako díl pokus omyl. Uvidíme, jak mi to půjde, jestli na to nějak jako přijdu. Nebo ne. Takže. Alright. Tak asi takhle přijdeme k vodě. Okay. Asi budeme rybařit, uvidíme. Musí změnit v inventáři, zase zkusit zase zpátky chlebík na rozcvičku. Si tam dáme na chvilinku chlebík. Tak. A asi tady nebude žádný nic. Takže prostě to tam hodíme. Tak. A budeme rybařit. Zarybaříme si, chytneme další rybku. Uvidíme, jak nám bude plavat. Bojka. Takže... Koukám. A už se začíná klepat. Pomalinku plave po proudu, to se mi nelíbí. Snad ale dobrý. Trošku se klepe. Ale ještě to není to na to, abych to zatáhl. A vytáhl. Rybku jednu. Na začátku si právě dáme jenom ten chlebík, jenom tak jako na rozcvičku. Pak už jako začneme lovit s červíkama asi. Já nevím, jestli tady je nějaká mise nebo něco takového. Spíš to nevypadá, ale když to mě, že ten... Ta vojka se pohybuje pořád po proudu, tak divně. Takže... Ale klepe se trošku. Ale ne moc na to, abych to vytáhl. Tak co, rybičky, nechutná vám chlebík? Nebo co jako? Co jako? Pojď, zatáhni, no. Aha, už se začíná hodně. Hodně lomcová. Už hodně. Stačí jenom, když se vyrobí z toho. Jako klepe se, ale... Ne... Tak teď! Něco jsme chytili. Bluegill. Tak co, necháme se nebo ho releasneme? Za kolik ho prodáme? Za moc ne. To je jedno. To je jedno, tak já si tam dám nějaké ty reporty. Já nevím, jestli se dá tady někam dál jít třeba. Ne, asi spíš jenom tenhle vyhrazený prostě. Ne, já mám s tím pustí. Jenom tady. Tak tam hodíme. Pořádně. Tak, ať se srovná a jdeme znovu rybařit a teď už s červíkama. Doufám, že se chytí rychleji. Chtělo by to nějaký pěkný kousek. Krásnýho kousku. To trošku zklamalo, že tady už nejsou žádný mise. Ale tady se nese klepe hnedka od začátku. Nevím, jestli to není třeba proudem, ale nějaká rybka by se chytit mohla. Graficky je ta hra celkem pěkná, i když to nemám na nejvyšší grafiku, protože můj počítač by to asi neutáhne. Takže je to docela graficky náročné. Takže uvidíme. No.
si plete, ale pořád ne. Tak co? Pojď. No, už se klepe, už se klepe velmi, velmi se klepe. No, už se tam vrtí. No a už taháme. Už taháme a je to nějaký prce. No. Mám malej. Ho pustíme. Hup. A chytáme dál. Dali jsme mu červíka a pustili jsme ho. Malej je hrozně. Já nevím, jestli jako podle toho, jak se to klepe, tak jestli poznáme, jaká je velká ryba. Že třeba, jakmile začne hodně tahat, tak je to velká ryba, mám jí vytáhnout. A teď se zase začalo se klepat. Na červík jim chutná i víc, no. I když nevím, jestli v reálu. Spíš asi ne. Že když se to musí klepat tak hodně, protože normálně podle mě prostě to. Jo, ale to je... Ano, nevím, no. Žádné zkušenosti s tím... O! Cítíš jsem to? Jo. Bluegill. To je celkem dobrá. Dobrém, ta nám dává plus 2 hvězdičky. Aha. Hook 6. Choice fishing crappy. Nevím, no, co to znamená pořádně, ale... Jasně. Ouraj. Jak ona se teda dává péčkem? Je to forward time. Ula, to hnedka zkoušíme. Já budu lovit, teďka zkusím tady. Zkusím dát inventář. Je, mám hook. Tam je i čet, to hodíme tady takhle. A zkusíme dát tečkem. Po jednu hodinu to posunem. A mě zajímá. One hour later. Pořád se nic nechytá. Ale trošku klepe. To je za lepší, protože budu mít jako kolí. Takže si poč... A? Dalšího rybáka máme. Pátý jde pryč. Toho releasnem. Tak jo. Takže asi bude už tak ještě jednu rybu. Zkusíme chytit další rybu. Já bych dneska chtěl dát nějaký trofy hunt nebo tak něco. Něco pěknýho. Ale nevím, no. Tady koukám se dá psát asi i do chatu, asi... Ne. Co to dělám? Vidím, že takhle je. Nevím.
Dobrze. Okej. Nic nie chcę robić. Jeszcze jedno to tam chodziłem. Musimy się kupić na drugą stronę. Tak se zdecyduje moje brato, jak ma tutaj slon, to dzieje. To było daleko. Że tak mnie nie oplął. Tak uwidzimy, panie, mieściaku. Takže pojď, rybičko. O, to se klepe hned na začátku, tak jsme to asi hodili na nějakou rybu, nebo nevím. Ale chtělo by to. V tom čeku, z četu se píšou, koukám i ty rybičky, jak chytají. 0204 je nejčastější, já chytám teda spíš ty 02, 04 jsem snad asi ještě nechci. Ale teda už teďka koukám na ten, na bojku, to už se klepe slušně. Už připravuju. Klepe se, ale... A teď tahá. Hodně tahá. 203. Já ho kýpnu, no. A pojď ještě jednou. A uvidíme, jak to bude. Ještě jednou, škoda, že tady nejsou nějaký mise. Ale já myslím, že teď, když chytíme poslední rybku, tak už bude konec. Teďka pak. A to, když tak napište mi do komentářů, jestli něco dělám špatně, nebo jestli třeba jsou tam nějaký mise. A já to jenom tak nějak jako jsem v nějakým jako jednorázovým lovení. Jako na přivydělání, to určitě mi napište. Oh, teď koukám chat. Nějaký Red Bully DK chytnu 0,8 kg, to je dobrý, to je dobrý, já mám 0,2. A to je malinka to, to je malinka to, teď by to chtělo nějakou rybu, jak začne táhnout a ji přitáhnu a bude to dobrý. To by bylo jako super. Ale, když na to koukám, tak si nějaký to moc myslím. Ašku klepe, no, ale... Žádný rybátor to není. Tak jo. Tak, pojď rybko. Pojď, pojď. Už se trošku klepe, ale... Zase tak jako moc ne. 20 lidí tu hraje, no to není moc. To je trošku divný, ale to je... Pojď, rybko. To vylovím a zkusím to hodit ještě jednou. Já jsem viděl ukázku. Tak by tady pak se mohlo jezdit i na lodi a to už by mě zajímalo, to už by bylo zajímavý konec konců. Takže jako uvidíme. To by bylo super tam jezdit na lodi a chytat ryby, to by bylo zajímavý. Jakože dost. Tak já se vám omlouvám, mě se začala vyvíjet baterie. Takže jsem zpět. Koukal jsem teďka v příležitosti na čas. A... Koukal jsem, že už to má 14 minut, takže určitě chytíme poslední rybku. Tam pořádně napřáhneme, ať nějakou chytíme konečně. Poslední rybičku si chytíme a pak už prostě to ukončíme. Takže nějakou pěknou nakonec, na závěr, krásnou rybku. Takže pojďte rybičko. Mě překvapilo, já nevím, jestli je to celosvětově, nebo jestli jsou nějaký servery, nebo co ty hráči tam. Ale asi spíš servery, protože je to nejoblíbenější, už jsem jednou říkal, nejoblíbenější novinka.
A ta je teda jakože tím pádem oblíbená. Ale kdyby tady hrál jenom 20 lidí, tak to je trošku divný, že jo? Takže to asi bude nějaký jakože bug, nebo já nevím, jak... No ne bug, prostě, že si myslím, že si měla. A už začala? Začala tahat a tahá hodně. Tak pojď, rybko. 210. Tu berem. Alright. Tak to zrovna suprový nebylo. Nicméně dáme si inventář. Takže já zkusím ještě s těma rybami něco dělat. Zdávám za ty doláčky. Nevím, jestli se to dá nějak podat pryč. Asi spíš ne. Ale když na to tak koukám, tak spíš asi budem chytat na bret. Dobře, no tak jo, takže já vám...